Vítám vás v měsíčním siderickém čtení. Tady je Rajneesh Pranapati. A dříve než začneme s vaším výkladem, potřebujeme zjistit, kde stojí měsíc ve vašem inekválním siderickém zvěrokruhu. To, co nyní vidíte, jsou webové stránky astrologa Athena Chimenty, kde spolu zjistíme, jak jednoduše, krok po kroku, k tomu údaji dojít. Odkaz na tyto webové stránky a už přímo na kalkulátor najdete v popisku videa, který vás odkáže sem, kde si zadáte k příkladu své jméno. Teď mi třeba chodí Monika. Svůj rok narození 1989 a dáme třeba duben a dáme třeba 15. A čas, protože nevím třeba v kolik hodin jsem se narodil, tak zaškrtnu, že nevím. V případě, že vím, tak rozdělím hodiny, minuty a vteřiny takhle zvlášť do těchto kolonek. To, co mi poslední zbývá, je zadat místo narození. Já bych doporučil nějaké větší město ve vaší blízkosti nebo v blízkosti toho místa, kde jste se narodili. Protože to většinou bývá v tomto atlase. No a pak už dáte vygenerovat zvěrokruh. V případě, že vám zde vyskočí hláška error nebo něco podobného, značí to, že je v tu chvíli server přetížený, tak se prosím vraťte na tu stránku později, třeba za 6 hodin nebo příští den, aby se ten kalkulátor mohl vypočítat, aby na to tam bylo místo. No a nyní tady vidíme ukázkový zvěrokruh, ve kterém má Monika měsíc ve znamení lva, co znamená, že bude sledovat siderické měsíční čtení pro znamení lva. Pokud byste chtěla doplnit nějaké informace, může tak učinit, a to podle svého slunečního znamení. A tam by se potom dívala na ryby. Samozřejmě vy si tedy vysledujete, kde stojí váš měsíc, vaše sluníčko. A pro ty, kteří neznají siderický zvěrokruh, přibývá nám zde 13. znamení hadonoše, to je toto znamení. Takže pokud vám stojí měsíc tam, pak jste správně na adrese měsíční siderické čtení pro hadonoše. No a já vám teď přeju už příjemný poslech a užijte si svůj výklad. Zdravím měsíční raky, vítám vás u vašeho čtení. Mám tady už rozložené zamíchané karty, takže si jenom vytáhnu, co potřebuju. Tak, z andělů hvězdného aválnu 3 kartičky. A ze symbolonu tu, která nám dá vlastně tu nejdůležitější informaci. Co leží ve stínu, co se bude realizovat s vámi nebo bez vás. Novida. Azafabiel, Nejagáš, Xayajel. A pak tady máme, vypadá to jako bájný fénix, co říkáte? No je to fénix, je to fénix. Zajímavé na tom Fénixovi jest všechna ta témata s ním spojená. Metamorfóza, opeření ptáka duše, zánik a vzkříšení, umři a buď, ztráta orientace, svlékání z kůže a proměna. No, takže se zdá, že v tom červnu budete trošičku víc makat. Ten Fénix říká, že základem problému je zhruba toto.
Staré představy a myšlenkové vzory jsou odsouzeny k zániku. Ty na nich ale urputně lpíš a nevšímáš si, že jsou už dávno překonané. V jistém smyslu se držíš něčeho neživého. Tvoje duše je momentálně v zajetí a pták duše v této nesvobodě pomalu umírá. Otevření klece by znamenalo zřícení starých struktur a životních návyků a ty bys zůstal stát před hromadou rozvalin a popela. Zajímavé. Nejagáš mi přijde hodně barevně podobný v tom, co vlastně nám přináší Fénix. A říká, abys dosahl svého nitra a napil se z moudrosti, z pramene své moudrosti, vzdej se utrpení, vykopej ho z kořeny. To je vlastně opsáno jinak, to samé. Teprve pak rozjímej a pravda se ti ozřejmí sama, nezastřená lží a klamem. Pomoc přichází ve správný čas. Takže se zdá, že to je tak umístěné do prostřed toho měsíce, to zřícení těch starých struktur. Pomoc přichází ve správný čas a Xayael jako následující karta ukazuje, vlastně ukazuje nebe, ukazuje něco, kde člověk být obvykle nemůže, v těch mracích. Je to energie za hranicí poznání, tam, kde nejsi. Když se zřítí všechny struktury, já vlastně nevím nic. Něco umřelo, něčím novým je to třeba nahradit. A pomoc přijde teprve až v ten správný čas, ne kdy já nejvíc křičím, že se mi všechno bortí a podobně. Zajímavé ale je, že tady máme toho Azafabia na prvním místě, který dělá, jako kdyby se nic nedělo. Je to energie míru. Já můžu mít v pořádku svůj život. Já vlastně můžu žít velmi přirozeně, šťastně, tvořit život s dokonalostí, být jednoduchý v tom, jako jak žiju, můžu dělat to, co mám, a stejnak ta změna přijde. Je velmi zvláštní, že vlastně ten Fénix říká, že toto už je jako minulostí, je to neživé, je to mrtvé, přestože se toho držím, přestože se držím toho, jakým způsobem žiju. A zdá se, že to není nic velkolepého, není to nic křiklavého, je to prostě, že jsem spokojený, že prostě to mám tak, jak to mám. Ale zdá se, že to vyšumělo a proto přichází ta magická pravda okamžiku. A něco prostě odejde. No, ten Fénix říká, že je způsob, jakým to řešit. Nic z tvého života nezůstane stejné jako předtím. Tvoje cesta vede přes proces umírání, ze kterého se dostaneš, podobně jako pták Fénix z popela. Jedině když budeš mít odvahu nechat starou situaci skutečně rozpadnout až do jejího úplného zániku, teprve po pádu může přijít nový vzestup. Tvé staré životní způsoby musí nejprve zetlít jako kompost, aby z nich mohlo vyrůst něco nového. A to je to, o čem jsem hovořil tady. Že ta pomoc přijde až ten správný čas a já se budu muset, trochu mi to přijde jako bungee jumping nebo single se skok padákem, nebo já budu muset udělat ten výskok z té klece a teprve až budu na míle daleko tomu, odkud jsem vyskočil, tak přijde to nové, přijde to, co mě vlastně pomůže, co začne být živoucí, co možná, že nějaký čas to bude trvat, třeba 25 měsíců, než se mi rozkluče znovu srdce do normálu. Totiž tohleto mi trošku přijde, jakože je úplný klid a najednou mi začne bušit strašně srdce. Přesně jako jsem v letadle a skočil jsem. Je to přesně tahleta energie. No.
Zajímavá zkouška, nemyslíte? No ale bude vám to slušet potom. Trošku mi tady ty vlásky toho Fénixe připomínají tady ty paprsky toho slunce za tím mrakem. Tak já si budu přát, abyste zamávali těma křídlama, abyste se vznesli, aby to nebyl jenom pád, ale aby to bylo i o tom, že vás to povznese. No a my se uslyšíme příště. Mějte se krásně. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. A děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností. Takže se vám klaním, mý patroni.